have no idea what this is. It's not an airplane or helicopter. I don't hear anything either. I have no idea what this is. It's not an airplane or helicopter. I don't hear anything either. Wow. Bizarre. Co to do prdele je? Nevím. Co to kurva je? Já teda vím. Bez větří. Takže zrak. Se hejbe. Vždy. A to ty vole, a problíkává to. Jasně. Jo. Do prdele. Yes. Jsou tu. Hovno. Telepatie, prosím. Zlato, uklidni se. Já vidím, že se mnou uvidíš. Vidíš, jak se to kýve? No vidím, jak se to kýve. Já to vidím. A já teďka čekám, kdy se to jednou ztratí a udělá tak to. To se stane, že? Já tak dovnou udržím ruku. Pojďte k ní. Ježiši. Dej mi to cígo. Dej mi to cígo, říkám. Tady rozbrečíš, ne? Jak se to zvláštně znáší, vidíš to? No vidím, jak se to vlní. Tak to jen dojde už zrovna. Jste skvělý. Už bych pro chvilku tomu nebo? Jo. Ježiš, to je zvláštní pohyb. No tak, to se teď. Ty vole, to se hýbe nahoru. No, no furt doleva. Doleva a nahoru. Mám ještě natáčet? Asi jo. Já bych chtěla vidět, jak to zmizí totiž.
jo, natáčí, jestli se ti to vyjde na telefon, tak si zase donesu svůj. Dobře, ty kouběš, rychle. Podívej, jestli to blíží. Jeden raz po zádech. To je něco malýho, to není nic extra velkýho. Ty krávo. To se hýbe. No dnes, tak kouk. Směrem sem. Já se koukám reálně. Ty vole. Zlato, zníš psychopaticky. Já s toho mám obrovskou radost. Na to za chvilku neuvidíme. Jsem blázen. Už to není skoro vidět. Ona už je tu má. Ty vole! See.